co, paní doktorko? Komplikace jsme zvládli, oba jsou v pořádku. Děkuji moc. Za chvilku přijde sestřička a můžete se na něj podívat. Je, ahoj Leni. Ahoj Vicky. Nějak dneska přesluhuješ, ne? Co jsi tady? To mi povídej. Jsem utahaná jak kotě. Hele, dáš si kafe? Ne, díky. Musím ještě do města koupit nějaký víno a připravit doma oslavu. Ale proč to nekoupí Petr? No ale má v Praze nějaký kšeft. Tak to zůstává všechno na mě. To je pacholek, ty jo. No tak. Přece to nebudu tahat přes celý město, sakra. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Ježiš! Hovado! No, vypadám jak prase. To se zmrtvila na kaši. Kluci, proč jste té paní nepomohli? Už jsme měli. Co nezblázní, vole, za chvíli jsem tam. Nevidíte, že ta žena potřebuje pomoci? Spěchám. Dobrý den, proč jste té ženě nepomohli? Já nevěděla, co mám dělat. A mám tady dítě, to snad pochopíte. Haló, paní, je vám něco? Haló? Vždyť je ožrala. No jo, co pak necítíte ten chlást? Podívejte se, jak vypadá. Zavolíte policii. Záchranná služba. Dobrý den, tady u Eurocentra někdo leží, jestli teda jako můžete přijet. Je to muž nebo žena? Já nevím, asi paní. A to se nedá poznat? Si děláte stranu, prostě nějaký člověk, ne? Paní asi. Aha, a vaše jméno? No, ale rychle. Jste tam ještě? Pane, zavolejte sanitku. Haló, dobrý den, už vám někdo hlásil, že tady u Eurocentra... Ano, a co se tam děje? Je tam muž nebo žena? No paní, vypadá jako, že je v komatu. Dělá se jí krvavá pěna u pusy. V jaký je poloze? No, napůl, jako napůl sedí a napůl leží. A je tam u ní někdo? Dělá s ní někdo něco? No, je tady dost lidí, ale já nevím, jestli... Vydržte. Prosím vás, je tam porucha vědomí, takže ať vyjede i paní doktorka. My už jedeme. Jo, dobrý, dobrý. Můžete se prosím podívat? Haló, haló, jste tam? Haló.
záchranná služba. Halo, dobrý den, tady Nováková, prosím vás, tady u výstaviště je zle s nějakou mladou paní. Už tam jedeme, nebojte se. Jak ta paní vypadá, prosím vás? Vy jste u ní? No já nevím, já jsem tady nahoře. Kde nahoře? Jako ve okně? Počkejte, já se jdu tady z těch schodů a... Můžete, prosím vás, zjistit, jestli ta paní dýchá? Má krev u pusy a otevřený oči. A dýchá? Ne, asi ne. Je taková žlutá. A dělá s ní, prosím vás, někdo něco? Ne. Mně je z toho špatně. A je tam teda někdo, komu není špatně? Můžete mi dát někoho k telefonu? Ano, paní ze záchranky chce mluvit s někým, kdo tady stojí. Haló, dobrý den, tady u Euro. Všechno vím, my už jedeme. Jen potřebuji vědět, jaký je stav té ženy. No, má pěnu u pusy. No taky vím. Můžete, prosím vás, zjistit, jestli dýchá? Ne, já se bojím. Aha, a prosím vás, není tam někdo, kdo se nebojí? No, všichni se bojí. Nějaká paní na ní šála říkala, že je mrtvá. Aha, říkala, že je mrtvá. A je tam? Ne, ona už odešla. A může, prosím vás, někdo jí položit na záda? Jestli prý někdo položí na záda, aby jsme zjistili, jestli žije. Ne, aby se jí uvolnili dýchací cesty. Jo, aby se prý uvolnili dýchací cesty. Pane, pomůžete jí? Paní. Kam jdete? Tak pomůžete. Ta paní vás žádala o pomoc. Proč odcházíte? Jděte do prdele, přece se do něčeho nenamočím. Co to děláte, teď na stydné? Neviděli jste čtvrt hodinky, paní doktorko, hodinky já jim říkala, že ti pomůžu. Jo, a nikdo si ji nepomohl? Ne. Ne, nikdo vás neposlal, pán. Dobře, takže mi si paní změří to posvítě, tak ještě nebo jim jí na monitor. Můžem. Lékařka Lenka Dvořáková vloni pomohla na svět 157 dětem. Ačkoliv tato žena celou svou kariéru zachraňovala životy, tak ve chvíli, kdy sama skolabovala v centru města, zůstala více než 15 minut bez povšimnutí kolem jdoucích. Krátce po převozu do nemocnice pak zemřela. Co stačilo udělat, aby ta žena přežila? Tak zaprvé stačilo zajistit průchodnost dýchacích cest, to znamená slabý záklon hlavy. Po otevřením úst zjistíte, jestli mě zapadla protéza, může být zapadlý jazyk. Pokud jsou dýchací cesty uvolněny, tak zachránce začíná srdeční masáž, kterou nepřeruší v žádném případě až do příjezdu záchranné služby. Podle poslední guidelineů je už vysvětlováno, že umělé dýchání se nemusí podávat. Srdeční masáž nám vlastně zároveň okysličuje mozek a dostavuje i plicní řečiště.